právě se nacházím ve městě Kaikoura a zaplatila jsem si pozorování velryb, takže za nějakou půl hodinu jdu na nějaký briefing a potom jdeme na loď a doufejme, že teda nějaký uvidíme, protože to není 100%, je toho příroda, uvidíme, jestli se mi poštěstí, ale doufám, že jo. Tak mi držte palce. Takovouhle velrybu bych měla vidět. Bylo mi doporučeno koupit si tuhletu tabletku proti mořské nemoci. Takže uvidíme, jestli to pomůže. Located some Dusky Dolphins.